Takže já vás opět zdravím lidi. V dnešním díle si vyrobíme pasti. Co jiného si vyrobíme než tu úplně nejzákladnější past, se které se jen tak nikdo nevymotá. Takže základem je deska a už jen budete přikládat dveře. Samozřejmě železné jsou nejlepší, protože ty nebo spíš vaše kořist neotevře. Takže si to šikovně naštelujeme. Tak, a jak vidíte, jsem uvězněn. Ale my si uděláme ještě, kdyby přece no jako, víte, co je to kreativ, ale když tak, prostě kdybyste chtěli fakt někoho nalákat, tak já nevím, vezmete si třeba jako epickou sušenku, jo. Takhle hodíte do toho. Půjde nějaký vůl a zavře se tady, jo. A nepůjde mu to otevřít, jo, ani, no tak rozbít to v kreativu. Jsem trošku nedomyslel, ale prostě je to velmi účinná past. Takže doufám, že se vám pastička líbila a já se s vámi loučím. Ahoj!